Tak rozcvička. Jsi svobodnej? Mám tady dvě neprovdaný dcery. Mami, nebuď trapná. Tři neprovdaný. Vím vždycky, že jí předběhnu. To může trénovat, jak chce. Tak se vsadíme. Když tě porazím, požádáš mi o ruku. Je-li to kopy, to platí to. Tak to, aby jsme do toho šlápli, jestli se chceš vdávat. Mami, počkej! Dobrou. Jak dobrou? Je dneska středa. Vládneš to i po tom běhání, ne? A jo.